Jaké jsou podle vašich poznatků největší přínosy digitální technologií a jaké činnosti představují největší riziko? Určitě těch výhod, které online technologie mají, je několik. Kdybych to měla vzít možná takovým shrnutím, tak co se týče hraní digitálních her, tak tam můžeme vidět pozitiva v rovině vzdělávací úrovně, jako například zlepšení angličtiny, ale zároveň se na tom ukazují pozitiva i z hlediska sociální oblasti. Vidíme například u e-sportových hráčů, že ty kontakty, které oni navážou v rámci e-sportu a potom je dokážou přenést do reálného světa, tak vlastně zvyšují jejich sociální kapitál, zvyšují to sociální pole, které mají. Takže určitě tam máme spoustu oblastí, i co se týče například mHealth nebo eHealth her, které mají například terapeutický potenciál. Takže kdybychom to takhle zhrnuli u her, tak je tam několik významných faktorů, které hry přináší, ale na druhou stranu se odborníci všímají, že se u různých jedinců objevují příznaky ať už nadměrného nebo dysregulovaného hraní, které potom je provázeno dalším různým poškozením. A to zase ta hranice mezi tím sociálním pozitivem a sociálním negativem je velmi tenká, takže hraní může vést například k izolovanosti nebo právě naopak umírnění sociálních kontaktů. Takže máme tam obě ty polarity. Obdobně to takto vnímáme i u užívání sociálních sítí, jelikož užívání jako takové, tak opět pokud užíváme sociální sítě aktivně, tak vidíme ve studiích vlastně pozitivní přínos z hlediska zvýšení wellbeingu, to znamená, že užívání sociálních sítí, byť se nám to možná v dnešní době na první pohled nezdá, tak těm uživatelům přináší radost, nějaký pocit spokojenosti a zase i uspokojení prostě s navazování a rozšiřování sociální sítě. Na druhou stranu, pokud ale tady tuto technologii užíváme pasivně, tak to může vést k tomu, že ty kontakty naopak ztrácíme nebo se dostáváme do izolovanosti. A zároveň aktuální teda výzkumné studie naznačují, že v souvislosti s tím patologickým závislostním užíváním sociálních sítí, tak může vést tohleto sociální užívání až k nějakým výskytům depresivity nebo zvýšené úzkostnosti, což potom souvisí zase například se sociálním srovnáváním, s tím, že ty obrázky nebo vůbec ten podnět, který je na sociálních sítích prezentován, může pro toho uživatel vlastně nereálný a chce ho dosáhnout. Takže může to vést až do té roviny, kdy to opět ty příznaky vypadají obdobně, jako vidíme u závislosti na hraní digitálních her. Takže i tady už můžeme detekovat nějaké to nezdravé užívání, ačkoliv teda tato problematika užívání sociálních sítí nebo obecně my teda v populaci používáme takový zaužívaný pojem závislost na sociálních sítích, tak je potřeba říct, že tato problematika není vlastně nikdy ukotvená jako závislost a je pořád v nějakém vývoji, ale i tak je nezbytné si jí zabývat, byť ještě nemáme nějakou přesnou definici závislosti nebo není v diagnostických manuálech vydefinovaná. Máme k dispozici dost odborníků a dostatečné kapacity služeb, abychom uměli tenhle problém zvládnout? Za sebe si myslím, že odborníků máme dost. Ať se podíváme do školských poradenských pracovišť nebo školních poradenských pracovišť, školských poradenských zařízení, případně do ústavní výchovy, do ambulancí klinických psychologů, do poradenských psychologů, případně do adiktologických ambulancí, tak zde všude máme odborníky, kteří s tímto dokáží pracovat nebo mohli by dokázat pracovat. Ale za mě ten limit nebo to úskalí je v tom, že ty technologie se tak rychle vyvíjí, že tito odborníci v podstatě nejsou proškolení v těch aktuálních trendech, občas se třeba nevyznají v té aktuální terminologii nebo v tom pojmosloví, nebo nemají ty aktuální techniky, jak s touhletou problematikou pracovat. Tak za mě ten závěr je takový, nebo to stanovisko takové, že odborníků je dost, ale bylo by potřeba jim vlastně dodat tu erudici, bylo by potřeba
této oblasti dovzdělat a upřesnit ty aktuální trendy, aby vlastně na to dokázali efektivně reagovat. Paní magistro, vidíte nějaký prostor pro to, aby se vlastně nějaká lepší diagnostika nebo včasnější zaměření na problémy, které mohou digitální závislosti způsobovat, začalo projevovat i ve zdravotním nebo v systému poskytování zdravotní péče, tak, jak se v rámci něj snažíme s dalšími typy závislostí pracovat, pokud možno v včasném stádiu? Za mě je to teda jeden z nejefektivnějších přístupů, který by měl být nastavený, aby již od těch raných fází u dětí byla ta včasná diagnostika nastavována, aby se tato problematika podchycovala, protože za mě dobrá a kvalitní prevence je jediné východisko z toho, jak ty technologie vlastně dobře uchopit, jak s nimi dobře nakládat a současně jak je zdravě užívat, protože asi si dneska už úplně nevyhneme tomu, že budeme všichni používat internet a nevyhneme, nebo nebude asi možné udělat nějakou jako plnou restrikci nebo nějaké jako užívání nebo nějakou abstinenci, když to takto vezmeme. Tak za mě ta včasná diagnostika je velmi důležitá, ať už teda včasná diagnostika nebo prevence, tak za mě to je jako velmi nezbytný moment toho zdravého užívání, ať s těmi technologiemi umíme dobře nakládat. Bavíme se zatím primárně ve vztahu k těm mladším generacím. Jsou digitálními závislostmi ohroženi i, řekněme, starší věkové skupiny? Za mě tu populaci to zasáhlo celou, od nějakého předškolního, no možná už hodně debatovacího věku, kde vidíme ty děti ty technologie také užívat, mnohdy taky tak bezprizorně, až do důchodového věku. Takže za mě určitě ta populace, nebo ta prevence a časná intervence by měla být napříč. Což ukazuje se nejenom v Česku, ale ukazují to i zahraniční trendy, že to máme napříč generacemi. Podle dat Národního monitorovacího střediska pro drogy a závislosti ve věkové skupině dětí a mladistvých klesá užívání návykových látek, ale naopak stoupají ty digitální závislosti. Zájemců o léčbu s digitálními závislostmi vyhledává více pacientů nebo klientů. My v naší ambulanci mluvíme o nějakém dvojnásobném zvýšení těchto pacientů. Ruku v ruce k tomu jde i další aspekt, a to je to, že daleko více rodičů a rodin se začalo zajímat o možnosti léčby a jaké jsou možnosti intervencí, proto začaly vyhledávat například adiktologické ambulance, ale paní doktorka Suchá zmiňovala i různá poradenská centra a i školy na to nějakým způsobem začaly reagovat, nebo školská zařízení. Takže to je ta kvantita. Ta se určitě zvýšila. Ale co já bych chtěl ještě podtrhnout, je kvalita těch digitálních závislostí a hned řeknu, co tím mám na mysli. V předcovidové době jsme se potýkali u pacientů, a byli to zejména chlapci s hraním digitálních her, a většinou šlo o kvantum času, který trávili hraním těchto her. Ale v té postcovidové době my se potýkáme s případy, které jsou daleko hlubší a dívky nějakým způsobem vyrovnaly ten rozdíl mezi chlapci a děvčaty, takže teď to máme přibližně půl na půl, i když samozřejmě se to pak jako liší v oblastech, jaké online závislosti ty děti vykazují. Ale ta hloubka té problematiky je daleko závažnější, což znamená, že ty děti vypadávají ze školského systému, nejsou schopny vyjít z bytu nebo ze svého pokoje, mají daleko závažnější nejen psychiatrické, ale i somatické poruchy. Jsou tam poruchy metabolismu, spánku a tak dále. A to je to, co bych chtěl podtrhnout, že vlastně ta závažnost se prohloubila v té postcovidové době. Myslíte, že ta role rodiny je tam rozhodující u těch dětí, jestli se stanou závislými?
Já bych řekl, že role rodiny je důležitá a to je bez diskuzí a samozřejmě spousta studií nebo spousta odborníků to samozřejmě dokazuje ve svých článcích a textech. Ale je to jedna z těch oblastí, což je rodina a řekněme nějaké externí vlivy, ale pak tam jsou také důležité nějaké jako interní vlivy, osobnost toho jedince a tak dále. U rodiny je to důležité, protože nikdy si sami jako rodiče neuvědomujeme, jak moc působíme na děti. A je to stran toho, jak my sami užíváme digitální aplikace anebo digitální přístroje. Z ústa můžeme vidět, my takovým rodičům říkáme odpojení rodiče, kdy jsou na pískovištích nebo při nějakých hrách rodiče se svými dětmi, ale vůbec se nějak nezajímají o to dítě, protože jsou na mobilu a nejsou v kontaktu s tím dítětem. Ale je to zase jenom jedna rovina těch rodinných faktorů, protože co je důležité, rodina a rodiče také nějakým způsobem podporují vývoj toho dítěte, což znamená například emoční management. My se nerodíme s tím, že bychom uměli zpracovávat emoce a učíme se to v první řadě od svých rodičů. Tak například tohleto je ta věc, kterou my podtrhujeme, že sledujeme u našich pacientů, že nedokážou zdravě zvládat své emoce a tak dále. Je to samozřejmě daleko širší otázka a mohli bychom být tady hodiny, abychom si to celé vysvětlili. Pane magistře, vy už jste zmínil některé komorbidity, které ty digitální závislosti provázejí. Mně napadá, že takovou klasickou, na kterou často rodiče nebo to rodinné okolí teenagerů, často sedících u počítače, reaguje to, že mají nedostatek pohybu, což ale předpokládám, že s příchodem virtuální reality a těch nejrůznějších konzolí, které umožní vstup do metaverzu, může naopak zvýšit jejich pohybovou zátěž. I tak, jak ostatně mám osobní zkušenost z rodiny. Ale chtěl jsem se zeptat, jaké další komorbidity i třeba ve smyslu závislosti, protože zrovna třeba ty e-sporty nebo to dlouhé hraní her do noci je spojeno s konzumací nejrůznějších speciálních energy drinků a různých mixů. Dokonce se objevují specifické marketingové kampaně, které prostřednictvím různých influencerů na sociálních sítích se zaměřují právě tady na tu populaci, která chce dlouho vydržet v co nejlepším stavu bdělosti při hraní těch jednotlivých her. Tak vidíte tam i nějaké kombinace s dalšími typy závislostí, než jenom tou digitální? Super otázka a já ji zase zodpovím trošku šířeji, protože mám pocit, že tam jsou ještě další důležité aspekty. Co se týče kombinace s dalšími adiktologickými poruchami, tak my sledujeme například abuzus nebo nadužívání například kofeinových výrobků a energy drinků. Ty energy drinky jsou zřejmě ještě oblíbenější, protože tam je to v kombinaci s cukrem a dodává to větší energii do toho hraní nebo do trávení času. Další takovou kombinací, tak my sledujeme užívání kratomu, a to ať pro jeho stimulační účinky, anebo také pro sedativní účinky, když ten dotyčný potřebuje usnout nebo se nějakým způsobem uklidnit. Takže to jsou dvě takové hlavní větve, co se týče kombinací s adiktologickými poruchami. Ale co sledujeme dále, jsou psychiatrické komorbidity. A tam bych to ještě rozdělil na dvě oblasti. A to jsou, řekněme, psychiatrické poruchy, které můžou predikovat to, že se rozvine závislost nebo závislostní chování a my to vidíme v praxi, ale máme to, nebo potvrzujeme jenom tu situaci, která je opublikovaná i v textech, že to často nasedá na posttraumatickou stresovou poruchu. Zároveň můžeme sledovat také nějaké úzkostné poruchy předtím, než se rozvine závislost.
Bohužel pak se cyklíme, protože samotná ta digitální závislost může prohlubovat tyto psychiatrické poruchy a to, že se může zvyšovat závažnost úzkostných poruch, afektivních poruch. Vidíme také vzrůst suicidality nebo suicidálních tendencí a podobně, což je velmi důležité a my na to musíme upozorňovat i společnost, že vlastně to má nějakou souvislost. Psychiatrické poruchy a adiktologické poruchy. V oblasti látkových závislostí existují nějaké manuály. Existuje něco podobného pro ty nelátkové závislosti? Když se koukneme na nabídku různého jako vzdělávání, ať už pro laickou veřejnost nebo tu odbornou, tak ta nabídka je čím dál širší. Můžu třeba zmínit platformu iPrev, kde je možné najít širokou nabídku kurzů, vlastně klinika adiktologie Všeobecné fakultní nemocnice v Praze a první lékařské fakulty Univerzity Karlovy vyvinula vlastně e-learningové vzdělávání pro praktické lékaře, pro pediatry a pro gynekologii a mně se vlastně tahleta cesta těch návazných modulů velmi líbí a zároveň to vlastně ukazuje, kde se skýtá určitý potenciál pro vlastně práci s digitalizací. Protože vlastně oni to můžou být velmi dobré nástroje, ať už pro vzdělávání. Já myslím, že studenti vždycky jásali, když učitel pouštěl nějaký jako dokument. A že vlastně i ta otázka spočívá v tom, jak s tím pracujeme. Aby se lidi dokázali představit, v čem to spočívá. Spočívá to v tom, že se udělá krátký screening, dotazník, dokonce Světová zdravotnická organizace vytvořila dvouotázkovou verzi screeningu, což mi přijde velmi hezké. A pak to vlastně spočívá v motivačních rozhovorech, kdy se jedinec pomocí té krátké intervence do 10 minut motivuje ke změně, ke zdravějším návykům. Je možné doporučovat, pokud to dělá odborník, nabídnout nějaké behaviorální techniky, jak nastavovat cíle, sledovat progres a možnost jejich dosažení, možnost vlastně monitorovat, reflektovat a poučovat se z vlastních chyb. A vlastně ta efektivita spočívá v tom, že se dá provádět v různých prostředích, vlastně víceméně na ulici od těch 2 do 10 minut. A vlastně, že to zvládne udělat rodič, vlastně téměř kdokoliv si myslím, že by to zvládl. A právě proto se mi líbí, že došlo k rozvoji toho onlineového vzdělávání, protože jedna z hlavních efektik, jak té metody, tak těch technologií je vlastně snižování nákladů a vlastně snižování toho prahu pro zavádění takovýchhle intervencí. A myslím si, že se vlastně jako nabízí právě ten prostor pro metodiky prevence, pro výchovné poradce v těch školních zařízeních, ale jak říkám, tato povinnost je daná lékařům. Existuje tady v této oblasti nějaké takové řešení, které by bylo efektivní? Dnes se například mluví o zákaz mobilních telefonů ve školách a podobně. Je to něco, co by pomohlo, nebo je to spíše cesta nějakou slepou uličkou? Určité regulace mají smysl ve společnosti, potřebujeme nějaké pravidla a mantinely. Bez hranic není bezpečí, ale otázka je, jak se toho chápeme, protože často vlastně, když se setkáme s nějakým ohrožením, ať u dětí nebo u nás samý, tak vlastně naše primární reakce je dostat to pod kontrolu. A myslím, že když se všichni jako rozhlídneme po tom, jaké obrazy jsou nám jako předkládány, jak vypadají televizní noviny, kolik máme policistů a vlastně k čemu vede uplatňování těch represivních metod, tak za jistých okolností mohou být kontraproduktivní, když se zavádí třeba ty zákazy ve školách nebo vypínání Wi-Fi. A že se teď společnost začíná senzitivizovat na ten problém, který byl akcelerován tou covidovou dobou. Na tuto otázku zda existují jednoduchá řešení, bohužel odpověď není tak jednoduchá, jak bychom si přáli. Právě proto, že to vyžaduje relativně komplexní přístup, který zahrnuje jak edukaci, tak prevenci a podporu. A můžeme se třeba podívat, že marketingové strategie často využívají různých psychologických mechanismů, které posilují naši závislost na digitálních technologiích
A myslím, že celospolečenským úkolem, nejenom úkolem odborníků, a teda také hlavně úkolem politiků, tvůrců té legislativy, je tyto strategie začít rozpoznávat a najít způsob, jak jim čelit. A jednoduché řešení právě neexistuje, protože když máme snahu ty věci kontrolovat, jdeme k represi, ale teď je otázka, k čemu to vede, co to dítě dělá. Já jsem člověk 90. let, takže my jsme spíš kouřili za školou. A pamatuju si, že většina spolužáků, když dostala facku, tak jako si dávali větší pozor akorát. Myslím si, že všichni musíme konfrontovat sami sebe a proto jsem rád, že se to téma dostává do popředí, jak ve smyslu vzdělávání, tak i různých služeb, které se nabízejí. A zároveň právě protože se třeba mluví teď v souvislosti s tím rozvojem třeba o dezinformacích, tak mám takovou větší naději v to, že lidé hned nenaskočí na ten první impuls a zamyslí se. Stejně tak, jako když politici nabízejí jednoduchá řešení, myslím, že to známe všichni, když jsme si psali nějaký tahák. A asi někdy jsme se to tím naučili. Na druhou stranu, myslím, že jsme to docela protrpěli, že jsme se báli, byli jsme ve stresu, pohrkaný, všechno šlo stranou, nevnímali jsme svý okolí a teď je otázka, jestli takhle zkratkovitý proces je to, co si chceme volit a jestli jsme schopní se z toho poučit, abychom se dostali do toho cíle. Pane magistře, vy jste mi připomněl pravidlo 2 minut, které v oblasti komunikace s pacientem charakterizuje to, že existuje celá řada studií, které dokládají, dostane-li pacient 2 minuty nepřerušovaného času, tak tomu vyšetřujícímu lékaři sdělí svými slovy vlastně poměrně detailní popis těch svých zdravotních problémů. Ale aktuální problém klinické praxe je, že přes 80% pacientů tyto 2 nepřerušované minuty různými otázkami lékaře, typicky pacient začne tím, že ho 2 dny bolí břicho a lékař se začne ptát, jestli ho píchá vpravo, vlevo, a tím už ho se vede z té cesty, aby ten pacient po chvilku dořekl, že ho před těmi 2 dny kopnul do zad kůň. To je takový ten klasický příklad, který se proto uvádí. Takže často zbytečně diagnostikujeme, než dojdeme v rámci diferenciální diagnostiky k tomu, co pacienta skutečně trápí. Říkám to proto, že 2 až 10 minut pro krátkou intervenci si dokážu představit, že vlastně v té klinické praxi a v těch zvyšujících se nárocích na čas těch kliniků je vlastně poměrně velká časová dotace a tak, jak to bohužel v aktuálních zdravotních systémech, nejenom u nás, ale víceméně v celém vyspělém světě je, tak lékaři a zdravotníci jsou placeni za nějaké úkony, které s tím pacientem provedou. Je krátká intervence aktuálně v té klinické praxi podporována i takto finančně, aby vůbec ti zdravotničtí profesionálové dokázali ten čas tomu rozhovoru s pacientem na téma závislostí věnovat? To je velmi dobrá otázka, která propojuje několik zajímavých aspektů. Jedna věc je vlastně nějaký jako strukturální jako problém kapacit, zdrojů financování, že mluví se o odlivu lékařů, mluví se o velmi jako náročné přípravě k těm 2 atestačním zkouškám. A myslím si, že jedna věc je, jak to můžeme jako těm odborníkům ulehčovat a zároveň se tady dotýkáme toho, jak se jako vlastně odborníci, protože adiktolo je jako transdisciplinární a multidisciplinární obor, jak se vzájemně potřebujeme. Protože, jak jste dobře poukázal, lékaři nemají moc času na zbyt. A právě proto jsem rád, že vlastně můžu sledovat i iniciativy, kdy vlastně screening a krátké intervence v ordinacích lékaře může zastoupit sestra, která mi vlastně přijde jako velmi důležitý
spojovací článek, zvláště v těch větších klinických zařízeních, zvláště kde mají lůžka. A pak je otázka, co by potřebovali sestry k tomu, aby se jim to dobře dělalo, a co by potřebovali k tomu lékaři. A zároveň zase si dovolím poukázat na tu jako výhodu, že můžeme být trošku jako ustrašený z toho, co se děje, zvláště s tím rozvojem té umělé inteligence, což je velké téma, tak dochází i k rozvoji a myslím, že ve světě to je jako velmi aktuální, je telemedicína. Protože vlastně screening je něco, co vlastně si může udělat každý. A vlastně nabízet ty nástroje, aby byly dostupné ne pro nějakou diagnostiku, ale vlastně třeba, když v sociálních službách udělají nějaký screening a mají teda důvodné podezření, že by se mohlo jednat o klinicky závažný problém, můžou toho člověka referovat právě k tomu odborníkovi, který to posoudí v té větší hloubce, tak jako to třeba vyřeší ten praktický lékař, který odešle pacienta k adiktologovi například. Existují nějaké aktivity v rámci toho herního průmyslu, které by třeba na nějaké screeningové metody zkoušely implementovat do těch jednotlivých her, že by třeba toho hráče, toho uživatele v nějaký okamžik nebo při nakupení nějakých rizikových faktorů, protože většinou ty hry dnes každý hraje pod svým uživatelským profilem, takže ty provozovatelé mají velmi přesný přehled o tom, jak často a co v těch hrách ten uživatel dělá. Zaznamenáváte nějaké takovéto trendy na straně těch výrobců? Ty zaznávám už od svého dětství. Hejbejte se kosti, moje učili biologii, co tam tenkrát bylo, Světošlápek, učil zeměpis, pářil, že jsem měl takovou nějakou hru na angličtinu, takže já myslím, že tyto typy programů jsou. Otázka je, jak je vyvíjíme. A to, co mi vlastně přijde zajímavý, je vlastně jako gamifikace toho vzdělávacího systému. Že vlastně v duchu Jana Amose Komenského Škola hrou a vlastně všímám si, že dochází k implementaci různých herních nástrojů, a teď nemyslím jenom jako pro výuku, ale vyloženě jako počítačových her typu třeba Minecraft na různé úrovně vzdělávacího systému, jak základní školy, tak střední školy. Tuhle jsem poslouchal krásnou reportáž, že dokonce architektura na vysoké škole, že využívají vlastně Minecraft, a setkal jsem se vlastně i s firmou, která tady to implementuje, tak se mi líbí, že vlastně postupně už se začíná senzitivizovat i ten soukromý sektor, ten komerční, a snaží se vlastně možná vydělat, ale když povedeme ten dialog, tak myslím si, že vyděláme všichni. Já vám do toho skočím, ta otázka směřovala možná trošku jiným směrem, tak jako v oblasti hazardních her, které jsou regulovány zákonem o hazardním hraní. Existují adiktologické brzdy, ať už je to v registru vyloučených hráčů, povinné přestávky, nějaký limit pro her a výher, kde je potřeba sledovat to chování hráče a dávat mu nějaké upozornění, že hraje příliš dlouho, musí si dát tu povinnou přestávku. Tak prostě pro oblast těch digitálních her žádná taková legislativa a žádná taková pravidla neexistují, byť někdy se také vlastně tam dají utrácet nejenom virtuálně, ale i skutečné finanční prostředky. Myslím, že vlastně se dotýkáme právě toho té potíže těch komorbidit. Otázka je, jaká je proveditelnost a jestli technologicky jsme schopni to vůbec jako zavést, protože vyloučení z účasti na hazardních hrách je podle mě jeden jako z nejlepších intervenčních nástrojů pro gambling a hazard. Ale těch způsobů, jakým se to dá obejít, je vlastně celá řada. A právě proto si myslím, že je důležité apelovat na tu osobní odpovědnost a vlastně i porozumět tomu, co to znamená. Co to znamená se vlastně jako zodpovídat sám sobě a svými činů, protože podle mě je to vlastně více téma hodnot než čehokoliv jiného a
vlastně toho, jakými jsme vzory a jak s tím přistupujeme, jak k tomu zacházíme. A myslím si, že právě ta duše českého národa, nechci se nikomu dotknout, ale myslím si, že jsme se všichni setkali jako s různými pohledy. Mně se vybaví třeba Heydrichova slavná hláška, že Češi jsou smějící se bestie. Máme velkou kulturu represe a násilí a vlastně uchylování se do takového bezpečnějšího světa mi dává velký smysl. A zároveň právě bych nechtěl jako rezignovat na tu odpovědnost toho vlastně jako vyřešit ty věci legislativně, protože právní nebo demokratické zřízení není schopné vymáhat hodnoty. Může vymáhat zákony. A teď je otázka, jestli zákony, které jsou nevymahatelné, ve smyslu nemůžeme lidem zakázat přístup na internet, tak jestli je tohle jako cesta, kterou chceme jako zkoumat, a nebo jestli nestojí za to se jako více rozlížet, více o tom mluvit a více se spoléhat na ty výzkumy a na tu evidenci, kterou máme. Protože když se koukneme, tak vlastně na to, že v jiných typech závislostí, zvláště těch látkových, se dostáváme víc do popředí, tak v těch digitálních vlastně jsme jako v průměru té Evropy a vlastně vedeme se ještě lépe než třeba jižanské národy, které nemají takový tlak na výkon a přetěžování, ale zase řeší jako jiné záležitosti se strukturou programu. Tak v konečném důsledku si každý musí rozhodnout, co udělá s tím svým časem, který tady má, a jestli je to jako smysluplný. Pardon, že odpovídám takhle obšírně. V pořádku, jenom jestli někdo další ještě chce reagovat tady na tuhle otázku. Já bych si dovolila zareagovat a možná také v té rovině zase, jak jsem to i uváděla, v rovině her a i v rovině sociálních sítí, kdy si myslím, že tady tahle otázka je velmi důležitá, zejména jak jste zmínili mikrotransakce a platby ve hrách, což je velmi úzce navázáno na lootboxy, které se uvádí, že mají podobný mechanismus jako hazardní hraní. Koupíte si balíček, nevíte, co v něm dostanete a je to závislé na velké míře nějaké náhody. A ukazují se, nebo takovéto volání odborné veřejnosti tahle oblasti je potom, aby hry, které obsahují lootboxy, tak aby byly identifikované jako hazardní hry, aby byly vlastně v téhleté sekci. V některých zemích se tato opatření uznávají nebo k nim přistupují. V České republice to máme uvedeno tak, že lootboxy jsou například ve hrách, které jsou doporučeny pro děti od 3 let, což si myslím za sebe, že je problém, protože u těch dětí vlastně rozvíjíme tady tenhle mechanismus, že si kupujou, nevím, co si kupujou. Má to různě velkou důležitost a taky zmíněná umělá inteligence v tomhletom hraje velkou roli, kdy vlastně dokáže toho hráče načíst daleko líp jako jakýkoliv lidský faktor. A tak mu potom ty odměny vlastně nastavovat i v nějakém jako průběžném odměňování. Takže to není ani pravidelné odměňování. Tím pádem se zase jako ta potřeba nějakým způsobem zvyšuje, potřeba těch nákupů se zvyšuje. Tak to je ta jedna rovina, kde si myslím, že zrovna v téhleté části by se ty politické nějaké regulace nebo nějaká restrikce měla dít. Minimálně by si ten hráč třeba mohl na začátku vybrat, jestli tam ty lootboxy chce nebo nechce. A zároveň by si měl třeba vybrat, kolik v nich chce utratit. A máme tady i v Česku kazuistické případy, kdy jsou hráči schopni utratit v lootboxech 200 000. A když si teda znova uvědomíme to, že jsou lootboxy povolené ve hrách napříč tím věkovým spektrem, prostě pro děti od 3 let věku, tak si myslím, že tohle je zrovna jako velká důležitá společenská otázka. To je jedna ta rovina. A potom, když se podíváme na druhou oblast sociálních sítích, tak já jsem teda v Česku nezaznamenala na to nějaké reakce, že bychom tady se odvolávali na nějakou společenskou zodpovědnost těch jednotlivých platform. Nicméně v USA se po tomhle volá, aby ti poskytovatelé uváděli, jaké ty sociální sítě mají škodlivé dopady na jejich uživatele, aby to vlastně tyhle ty data zveřejňovali nebo aby s nimi pracovali, aby byly dostupné, zejména teda u dětí a mladistvých. A druhá, aby ty algoritmy, které jsou implementované do sociálních sítí, tak aby právě podporovaly duševní zdraví, ale aktuálně můžeme spíš vidět ten trend, že tam je, nebo že ty algoritmy podporují nějaký emočně nabitý obsah nebo kontroverzní obsah, který vlastně má za cíl
dlouhodobě udržovat toho uživatele v tom obsahu nebo v tom užívání té sociální sítě. Takže tohle je další z těch vizí, která si myslím, že by měla být na pořadu dne, minimálně v těch úvahách a v nějaké regulaci nebo v nějaké informovanosti zase vedoucí nějakému zdravému užívání té technologie. Ne k plné restrikci, ale ke zdravému užívání, ať máme ty plné informace k tomu. Mně přijde důležité to, co říkala kolegyně, že vlastně jako dávat důraz na tu osvětu a na to vzdělávání té společnosti. A vlastně vidím jako různých nástrojů technologických, který jako lidem pomáhají. Mám třeba pacienta, který říká, že má aplikaci, která mu vlastně vytvoří zámek a vlastně zablokuje mu to na 6 vteřin, když chce otevřít nějakou aplikaci, kde má ten jako velký screen time. Ale myslím si, že vlastně my se jako společensky hodně orientujeme opravdu na ten jako problém víc než na to řešení, co vlastně můžeme dělat jinak. A vlastně, když poslouchám, jak rodiče každý večer nalijou 12letýmu dítěti sklenku vína a jak koukají na bednu do 1 do rána, tak vlastně si opravdu jako říkám, co se to vlastně jako děje, a myslím, že závislosti jsou především jako problémem potřeb a jejich nahrazování, a zároveň se týkáme toho druhého tématu, jaký jsou vlastně podmínky pro ty potřeby, jaký máme možnosti. Protože taky myslím vlastně na to jako zastoupení určitých jako vrstev, který vlastně nejsou schopný vlastně to řešit. Tak, z existenčních záležitostí. Tak, pardon. Náš čas se nachýlil. Já vám všem velmi děkuji, že jste si udělali čas na naši debatu a těším se s vámi i s našimi diváky opět brzy. Nashledanou.